Čau všichni, vítám vás u videa, kde po každé co umřu, budu muset otevřít jednu Counter-Strike kejsku. Tak jo, jsem tu na Inferno, klíče už mám připravený, tak doufám, že nebudu moc umírat, pokud jsem se to hrál tak nějak rozumně. Short, ale týpek asi nemá mikrofon. No, tak snad se nějak obejdem bez toho. Jo, tak oni tam jsou nice, pěkně. Já jsem si, že oba tam střílena. Tak asi ne, když se nás tak rozlíží, ale... Co už případně nás možná obíhá. Yes, samozřejmě. Vždycky, když není v pitu ani na longu, na wingmanu, tak kriticky obíhá. A nice, takže první kolo nemusím otvírat žádnou kejsku, to znamená ani utrácet nějaký peníze. A ne se toho nebojí, docela rushuje každý kolo. Ok, ale long nikdo teda. Doufám, že dostanu one deek teď. Ok, jeden pit a jeden side. No, samozřejmě, že dostanu ten HP. Tak já otevřu kejsku, jenom se podívám na to, jak to zahraje. Majstre. Tak já jdu na kejsku. Minus 80 jsem mu dal samozřejmě. Vždycky, když má někdo deagle proti mě, tak já ho neumím zabít a vždycky dostanu takhle. Ale aspoň nějaký nožík by nám to mohlo dát. No, tak. Mohlo to být horší, když je ten skin fakt hnusný. To takhle tak nějak počítám s tím, že umřu, že týci mají AKčka, jenom deagle. Ale od příštího kola už to chce začít hrát, no. Kde jsou? Oni zabili našeho, pak zmizeli úplně. Ale, to mohl být kill. To netrefím takhle asi. Docela to je rychle s těma kejskama, jakože nevím, jestli jsem nenakoupil málo klíčů, nakonec když vidím, jak moc umírám. Ale obávám se, že jo, no musím nějak se začít víc snažit, abych těch kejsek nemusel zbytečně moc otvírat. Nevím, kolik stojí tenhle skin, ale to se ještě tak pak podívám. Tak AKčko. Asi moc ne, ale bych řekl, že je to modrý skin přece jenom. Tohle je dost špatný smoke, nevím, jestli je to náš smoke. No, asi je to jejich smoke. Takže pro nás je dost špatný, no, že on za ním může stát a... Pojď týpko, zabij ho. No, tohle není vůbec dobrý. 8 HP, on by tam utek někam, tak kejsku další. Ale vypadá to dost špatně zatím. Zatím nějak se nám nedaří cokoliv dělat, ono za ty T-čka je to dost těžký na tom Inferno. Myslím si, že to je dost CT mapa. Samozřejmě mi padnul shit a já nevím, co mám koupit. Asi musím galat, už to chce fakt nějaký kola vyhrát. Rush long, eye flash, ok. Aspoň refrak a kačko si vemu. Můžu zkusit to obejít, no. Zkusím jít z balkónu. Já si myslím, že to bude čekat, že on bude čekat úplně všechno. A bude si kontrolovat všechny možné cesty, ale můžu to zkusit, no. Tak nebude to čekat, wow. Short. Shortu jeden. A co, ty týpci jsou nejlepší na tom wingmanu. Já nevím, normálně to jsou úplný boti na tom wingmanu. Ale jak jim jdu otvírat case, když umřu, tak hrám proti úplným hrdinům. No nic, musím otevřít další, nedá se nic dělat. Až tam fightím, mezi tím slyším. Ale musím otevřít další ký... Oh! No, mohl padnout ten auk, jakože to si budem. Já nevím, do co dostáváme. No jestli jsi měl docela štěstí na timing, že měl v ruce granát. No poslední hra je short, ale minule byl taky tady, někde na sajtu nebo v pitu. A na sajtu spíš, nice. Aha, na shortu dokonce. Když jsem smokl ten short, zase můžeme mít na longu, myslím si, že ten long je jednodušší. Deepak na tom longu je slabší. Máme open a pak můžeme dělat, co chcem. To je snad nebude. Vždycky chce jít po mně až. Ale vždycky strašně bejtí, jakože, nevím. Tak nesnáším takovýhle hráče, co si stoupnou za mě, čekají až píknu před nima, aby mě pak mohli refragnout. Oh!
Stala se mi taková nepříjemnost, jak mi padnul ten knife, tak jsem asi udělal nějaký prudký pohyb a vytáhnul jsem kabel z mikrofonu. Takže zvuk z mikrofonu se po celý zbytek toho videa nenahrával. Takže tak nějak ten zbytek jsem půlku hry opravoval mikrofon, půlku hry jsem hrál. No, nebylo to úplně ideální, každopádně jsme prohráli, dostal jsem derank, takže jsem supreme, ale vůbec mi to nevadí, protože mi padnul tenhle ten knife. Neříkám, že to je nějaký jako úplně nádherný knife, ale docela v pohodě, stojí přibližně 100 euro. Takže taky není nějaký úplně drahý, ale zase to není nějaký úplně nejlevnější. Já jsem relativně spokojený na první drop. Takhle teda ještě vypadá ve hře, celkem se mi líbí, pravděpodobně ho stejně sice tradenu, ale nějakou dobu s ním asi budu hrát, vypadá celkem v pohodě. Každopádně teď už se teda jdeme vrhnout na naši druhou hru, protože tu první jsem nedotočil. Tak jo, jsem ve hře, budu znova hrát Inferno, jinak jsem teda supreme, takže jdu si zpátky pro global tuto hru a potenciálně ještě pro další knife, i když to asi už ne. Hello. Ještě zkusím, jestli teammate má mikrofon, ale asi nemá. Nice, pěkný one-tap, takhle si jdu hezky rychle zpátky pro global. Jo, takhle, on má... On je to rusák. Nevím, jestli tenhle flash je dobrý, no... Nech mě. Jestli je dobrý nebo ne, teoreticky jo. Teoreticky by mohl. Nice. Ty týpci jsou zatím nějak mimo, ale nechci to zakřiknout úplně. Ještě není všem dnům konec, no, to je přesně ono. To byl overpeak hrozný, ale 10 HP jsem ujel. Třeba to náš vyhraje. Nevyhraje. Tak jo, jdu rychle otevřít kejsku. Jdu rychle otevřít kejsku. Aby jsme to stihnuli, protože nechci být zase úplně AFK zbytečně. Tak co, pojď nějaký nožík. Nějaký nožík, nebo to pistolka, no. Nic, tak jo, jdeme hrát, ať nejsme zbytečně AFK. Tohle můžu smoknout. Čekám, až vybuchne ten smoke a pak půjdu za něj asi. A tak týpek měl stejný nápad, oba měli stejný nápad. Po jednom, kdyby vyběhli najednou, tak mě mají, no jo, aha, on tady byl gap, proto to tak vyběhli. Byl špatný smoke, no. Takhle, když hrajete Wingman, tak si myslím, že je dost dobrý tam hodit ten smoke takhle. Akorát ho musíte hodit správně. Třeba takhle, no. A potom týci mají úplně odsmokovaný short a musí jít na longa nebo do upu. Nice. Vypadá docela na easy hru. Ale uvidíme, no. A vždycky, když řeknu, že to je easy, tak umřu. Takže to radši už říkat nebudu. O, a náš to tam ničí. Takže 5-1, tak já to asi nebudu ani smokovat. Jenom to zkusím taky píknout, jinak všechny killy dá on. Poslední long. Long, no, já vím. A tady bych si mohl stoupnout sem, teoreticky. To zase, to mi neříkej, že si tohle to čekne a můžu koukat takhle na short. Tohle mi neříkej, že když půjde z longu, tak si čekne, když poslední mě viděli na shortu. Nemám koukat. Tak může jít přijít zprava, ale to doufám, že se na mě nepodívá. Takže budu mít dost času ho zabít. Jo, s upu, no. Zkusím tohle pozičku, to by teoreticky mohlo fungovat. Ale ne. 95. Jo, kejsku jsem ale zapomněl otevřít. Ty tam docela zničili tohleto kolo, no. Ale doufám, že to bude win. No, co? Aha, naše v apech. Teď jen docela nabejtil, no, já jsem se, že na shortu. On běžel do apu, uf. Neříkej, že se zapnul týpek. Jo, musím další kejsku otevřít, ale co teď rozdělal? Takový one-tapy, hlavně tomu našemu, teda mě dal dozad. Ale jemu za skoku. A nechce mi dát něco pěkného už, please. Kupujem. Asi jo, náš koupil do nuly, tak já si vemu jenom deagle takhle. Nice. What the fuck, mate? Co jaký what the fuck, mate? No nic, zkusím teď prostě vyběhnout ten long. Třeba to nebude čekat takhle rychle. Nice. Last bude někde na shortu asi předpokládám, nebo v pitu. Možná v pitu tamhle. Ještě náš na shortu. Aha, tak na sajtě. Rychle otevřít kejsku musím. Revolver. Ach jo. Nic, to se tady smouknu. A dopušnu ten long. Pit. One pit. Zajímalo mě, odkud letěl ten nate. Takže není v knihovně.
Pit last. Nice. Ten nás vždycky dá open, to je dobrý. Oh, to jsem nečekal, že bude stát tam za tím molotovem, no. Short. Info. Nice try. Jo, kejsku musím otevřít. Kejsku. Poslední kolo, no, když ty vyhrajeme, tak máme win. Doufujeme, že i jeden cup a nějaký knife. No není úplně ošklivé, no. Kdyby nebyl battle scare, tak by možná byl docela v pohodě. Kámo, nechceš mě přestat bejtit? Co to udělal teď? On běžel na longa, pak se vrátil a já jsem ale umřel kvůli tomu. No. Tak to není dobrý, teď tohle kolo. On je to 8-6? Asi pravděpodobně. Si myslel, že máme větší náskok teda. Takže budou mě čekat, teď jsem kdekoliv. To je jasný, když jsou dva a pravděpodobně mají i long, no, ale musím doufat, že někdo bude nepřipravený. Strašně moc úhlu. Teď musím doufat, že mě píkne, dokud budu tady na té headshot pozici, no. 12 hápkama. Ale má bombu, takže asi ne. Takže ten tenhle se koukal na short, takže na shortu by být neměl enemy. Aspoň předtím ne teda. Teď už jo, nice, let's go. Tak co, rank up? Ne. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte like. Pokud ještě nemáte, tak se nezapomeňte přihlásit k odběru, aby vám neutekly nějaký další videa. A mějte se hezky. Čau čau.